Tak jo. Ondra se nám krásně zamrdal. To prvé přijde. Ty vole, se spocený jak piča. No. Tady budou lítat správný sračky, ty vole. Ten to teda... No. Ondro, to chce ještě vytáhnout. Ondro, to se ještě musí vytáhnout. Ty vole, Pájo, ten párek ti dal tu sílu, viď, ty vole. No. Počkej, uhni s ní radši. Radši s ní uhni, ale ať ti tam nevletí. Čekej. Helmu, ať si vezmu. Cože? Helmu. Chceš radši helmu? Tam je chudírka osamocená. Ty pičo!